Pěkný dobrý večer z Atria Uměleckého centra Univerzity Palackého v Olomouci. Chtěl bych vás co nejsrdečněji přivítat na slavnostním závěrečném koncertě Festivalu Muzik Olomouc 2020. Jsme rádi, že se nám podařilo všechny koncerty uskutečnit alespoň formou live streamu, a sice z kaple Božího těla Uměleckého centra Univerzity Palackého, z divadla na Cucky, dnes z Atria a jeden koncert z vídeňské synagogy Or Chadash. Chtěl bych poděkovat všem našim vlastně sponzorům a podporovatelům, bez kterých by nebylo možné festival uskutečnit. Festival Muzik Olomouc 2020 finančně podpořili Univerzita Palackého v Olomouci, Filozofická fakulta Univerzity Palackého v Olomouci, Katedra muzikologie Filozofické fakulty Univerzity Palackého v Olomouci, Ministerstvo kultury České republiky, Státní fond kultury České republiky, Statutární město Olomouc, Olomoucký kraj, Rakouské kulturní fórum, Ochranný svaz autorský pro práva k dílům hudebním v projektu Partnerství a nadace Život umělce. Dalšími partnery festivalu jsou Moravská filharmonie Olomouc, Properus SRO Hotel Palác a mediálními partnery Český rozhlas Olomouc, Harmonie, His Voice, Hudební rozhledy, Klasika Plus, Opera Plus a žurnál UP online. Také bych chtěl poděkovat celému organizačnímu týmu, který musel letos obzvláště vyvinout úsilí, aby se koncerty podařilo uskutečnit, a sice naší manažerce Martině Pudelové, pro hlavní produkční Anetě Vondráčkové, produkčnímu Petru Hýlovi a také všem studentům, kteří se na organizaci letošního festivalu podíleli. Na dnešním koncertě uslyšíte významné dílo dánského skladatele Hanse Abrahamsena Schné, a sice v podání orchestru Berg. Orchestr Berg bude řídit Petr Vrábel a autorem light designu je Jan Komárek. Přeji příjemný poslech a budu se těšit příští rok snad na viděnou už naživo. Děkuji.
Thank you.